Když se řekne Nové Butovice, většina lidí si vybaví autobusový terminál a stanici metra. Jenže stejný název, tedy Nové Butovice, nese i nemalé sídliště, táhnoucí se od autobusové zastávky Bucharova až po obchodní centrum Galerie Butovice. Většina autobusových linek jej objíždí po větších komunikacích. Výjimku však tvoří linka 168. Ta projíždí středem sídliště od roku 2011 a mezi Novými Butovicemi a Hůrkou obsluhuje i zastávku Poliklinika Lípa. Odtud nabízí spojení například na Motol, Vypich nebo Petřiny. Kromě 168 zde od roku 2019 zastavuje také školní linka 266, a to všemi jedním spojem na Nové Butovice. Ale dost o linkách, teď se vrhněme na vybavení zastávek. Na to, že zde zastavuje jen jedna běžná linka, a to ne nějak zvlášť často, jsou obě dvě zastávky vybaveny nadmíru slušně, v obou směrech vlastně shodně. Najdeme zde staré plechové přístřešky s lavičkou, na nichž je zavěšen klasický zelený koš. Ve směru na Butovice je ještě jedna nová lavička navíc, což je sice o dvě méně, než zde bylo v minulosti, ale alespoň už to není další nosič reklamy ve veřejném prostoru. Na nástupištích jsou samozřejmě zastávkové sloupky v běžném červeném provedení a autobusy tu mají v obou směrech i zastávkové zálivy. Bohužel u nich je nutno vytknout, že byť zčásti logicky jsou přeměněny na parkovací místa, řidiči se přelévají i vyloženě do prostoru pro zastavení autobusu. Ale vzhledem k provozu to asi není takový problém a i podle dopravního značení zde auto zastavit na dobu nezbytně nutnou pro nástup a výstup lidí může. Obecně to ale nevytváří příjemný dojem a zastávka působí jako násilně vklíněná do prostoru, který řidiči využívají jako parkoviště. Je to ale zastávka uprostřed husté zástavby na ulici lokálního významu a případní chodci pro přesun mezi důležitými místy zájmu využívají chodcům přívětivější ulici o blok vedle. Prostě ulice, kde je hlavní efektivita před ostatním. Tím se dostáváme k okolí zastávky, které je, vzhledem k tomu, že jsme v centru sídliště, poměrně bohaté. Jeho dostupnost je ale obdobná či i lepší od metra. Samozřejmě zde najdeme hustou sídlištní zástavbu pro zhruba 25 000 obyvatel, jejich součástí jsou i školy, obchody a nebo právě poliklinika, která dala zastávce jméno. Zmíníme hodně zajímavou oválnou budovu kostela svatého Prokopa od architekta Zdeňka Jirana. Jeho základní kámen byl v roce 1999 posvěcen při návštěvě Prahy papežem Janem Pavlem II. A když už jsme u oválných staveb, na krabicovitém sídlišti zaujme i na okolí docela nízká budova radnice městské části Praha 13 s hodinovou věží. Ta zde vznikla v roce 2003 podle návrhu architekta Miloše Háse a odnesla si i ocenění stavba roku 2003. Zajímavostí je, že uvnitř najdeme tzv. Foucaultovo kyvadlo se zavěšeným základním kamenem. Zastávka Poliklinika Lípa se může zdát, mimo jiné i kvůli tomu, že je na znamení, poměrně zbytečnou, ale zdání klame. Díky blízké škole, sídlišti i poliklinice samotné si zajišťuje stálý přísun cestujících, takže si zaslouží průměrných 53%.